možnou závodu na 1000 metrů na první pozici tělovský závodník Jiří Knecht a obhajce titulu mistra Evropy Ivo Falcone. Leading position in this race for the number 300 Ivo Falcone, European champion of last year. Second position for Jiří Knecht, Netherlands. Third position for Yevgeny Kosulin. In fourth, we see Jack Palmer, Great Britain, and in fifth position, Paul Dermon, Germany. Timo Falcone obhajce titul na první pozici na té druhé vysoké závodní Jiří Knecht a na třetí ruský závodní Yevgeny Kosulin. Speeding up a little bit.